Letošní tradiční jarmark, který se v Bochově odehrává každoročně v září, měl i další rozměr. Tím je výročí města, které se pomalu blíží ke kulatinám. Zároveň slavíme 649. výročí udělení městských práv Bochovu. Program je pestrý. Měli jsme tady dileň, měli jsme tady vystoupení našich dětí jak z mateřské školy, ze základní školy, tak z lidové školy umění. Právě hraje country kapela, těšíme se na těžkého pokondra, který bude od 8. A pak máme skupinu Fontanela, která bude hrát pro poslech, pro zábavu lidí, kteří zůstanou na náměstí do pozdních nočních hodin. Návštěvnost letos byla rekordní. Je to velice oblíbená akce, tím, že ji děláme jednou ročně, tak se na ně všichni těší. Jsme rádi, že tentokrát nám vyšlo i počasí, protože zvukaři si dělají legraci z nás, že aspoň jednou v roce jedou do Bochova zmoknout a zmrznout, tak letos se jim to nepovede a my z toho máme velkou radost. Stovky návštěvníků se v průběhu dne vystřídali. Vrátili se i několikrát, vždy, když pro ně byla nějaká zajímavá akce. Například, když ukazovali své dovednosti místní mladí hasiči. Mladí hasiči tady předváděli rodičům a známým požární útok. Snažíme se, aby jsme do požárního sportu děti zapojili, ale myslím si, že se to i daří. Asi největším tahákem byla skupina Těžkej pokondr.